Tak tenhle pohled prostě milujeme. Mnoha staletími ověřená a vyzkoušená pivní receptura. Pan Milan Rambousek provozuje v Hradci Králové už 13 let takzvaný party pivovar. Pivovaří na zakázku, teď je v oblibě kaštanomedový speciál. Pivo Rambousek ochutnali a znají zákazníci ze 23 zemí celého světa. Využili jsme nabídky majitele a sládka v jednom a uvaříme si s ním svoje pivo. Klasická výroba piva se stává ze 4 základních surovin. Je to voda, slad plzeňského typu, chmel v různé podobě, kvasnice, ať již živé nebo sušené. Při domácí výrobě povětšinou se začíná ze sladového výtažku kanditního, který je produktem ze šrotu z plzeňského sladu. Samozřejmě máme ještě celou další škálu různých sladů pro piva světlá, tmavá, černá a ochucená piva, jsou to kávové slady a další. Po uvaření mladiny tuto schladíme, zakvasíme spodními kvasnicemi pro česká piva plzeňského typu a bude nám probíhat další fáze výroby, která trvá zhruba 4 až 7 dnů, říkáme ji hlavní kvašení. Po provedení hlavního kvašení je potřeba pivo ještě nechat zhruba 1 měsíc hrát při co nejnižších teplotách. Zrání provádíme v těchto tancích a pod tlakem prakticky a při co nejnižších teplotách. Tato doba skutečně se pohybuje u českých lžáků zhruba 4 týdny. Tato výroba, můžeme říct, je průmyslová, pivovarská, klasická, ale v podstatě se neliší od domácí výroby. Maximálně se liší nádobami, vybavením technickým a podobně. Ale co do teplot, času a celého procesu, tady není rozdílu. Klasická pivovarská výroba musí být pod strohou kontrolou z důvodu placených daní v hlavním případě. Ale i domácí výroba je dobré, když je nějakým způsobem kontrolována. To znamená, tady máme sacharometr neboli hustoměr, který nám ukazuje momentální hodnotu zbytkového cukru. V našem případě se jedná zhruba o 5,5%, což by napovídalo, že zítra tento tank bude prokvašen a může probíhat poslední fáze zrání. Pokud nám pivo dozraje do naší finální fáze, to znamená je připraveno ke konzumaci, poté je vhodné jej stočit. Stáčet lze do plastových láhví různého typu, ale hlavně skleněný. V každém případě doporučuji skleněné, jsou vhodnější. Další návazné skladování by mělo být opět před konzumací při co nejnižších teplotách a řekněme do jednoho měsíce. Jedná se totiž o živé pivo s živou kulturou kvasine, která je stále rozptýlena. Domácí výroba piva není nikterak složitá. Suroviny seženete po internetu, pokud potřebujete, nebo od známých. Různé nádoby stačí, co máte doma, jsou to nerezové hrnce a podobně. Co se týká hlavního kvašení, někde ve sklepě, v garáži, kde se nepráší, kde zajistíte teplotu. A co se týká ležení neboli zrání, povětšinou jsou to lednice, které dneska jsou moderní a dobře regulovatelné na teploty, které vyhovují pro zrání. To znamená, záležitost je to velmi jednoduchá.